S přednášejícím Jaroslavem Baňovcem, který vystudoval politologii a orální historii na Univerzitě Karlově v Praze. A s oběma těmito obory je spojené téma také dnešní přednášky, které už můžete vidět před sebou. A mimo jiné můžu ještě doplnit, mám povoleno, že je to také bratr naší kolegyně a vaší přednášející Ivy Zadražilové. Tak teď předávám slovo přednášejícím. Tak, děkuji za slovo, dámy a pánové, kolegyně, kolegové. Dobrý den, já bych moc chtěl poděkovat na začátek, že jsem byl tady pozván tady na tu přednášku, byť ve svém věku se ještě expertem necítím. Notabene, tato země je plná různých expertů, tak jo, trošku. Nicméně, moje přednáška dnes by se teda týkala představení metody orální historie. Snažil jsem se trošku zaměřit na problematiku vlastně archivace rozhovorů a dále ještě bych se chtěl zaměřit také na dva projekty, na kterých vlastně spolupracuji, a to jsou konkrétně tady političtí vězni.cz Stopy totality. Jenom se na začátek zeptám, slyšel někdo o metodě orální historie? Tak, několik z vás. Tak, jenom možná na začátek, tedy pro ty, kdo ještě o metodě nikdy neslyšeli, co znamená orální historie? Velmi zjednodušeně řečeno bychom mohli říci, že vlastně se jedná o jaksi obraz lidské minulosti popsaný slovy. Důležité je, že se vlastně jedná o kvalitativní výzkumnou metodu, to znamená, není primárně cílem orální historie, řekněme, získávat nějakou sumu anonymizovaných dat, tak jako to činí například sociologové ve výzkumech a tak dále. To, že vlastně se jedná o obraz minulosti popsaný slovy, nám naznačuje to, že vlastně v orální historii, pokud se jaksi někdo rozhodne postupovat vlastně touto metodou při svém výzkumu, tak bychom vlastně měli mít jaksi dvě strany toho výzkumu. Jednak se jedná vlastně o badatele neboli tazatele, který vlastně má připraven nějaký třeba konkrétní projekt, které na téma, o kterém se chce více dozvědět, ať už třeba pro nějakou diplomovou práci, nebo pokud třeba pracuje pro nějakou instituci, tak samozřejmě i pro ní. Právě proto, aby jaksi byl naplněn smysl orální historie, tak vlastně ta druhá strana, důležitá, nejdůležitější, je pamětník, neboli jak my nazýváme také vlastně narátor. Ten, který vlastně nám zprostředkovává svoji, řekněme, svůj životní příběh, svoji minulost, která je vlastně svým způsobem vždycky trošičku u každého člověka jiná. K tomu se ještě případně dostaneme blíže. Proč vlastně ta orální historie vznikla? Dlouho platilo v historiografii a vlastně při výzkumech jaksi dějin, že byl kladen víceméně důraz na písemné dokumenty, na písemné prameny, což ale na jednu stranu jaksi znamená, že se vlastně jedná o pouze jako jeden druh pramenů, a postupem času ve 20. století se tedy mezi badateli, historiky, ale i společenskými vědci objevil ten názor, že vycházet vlastně jenom z těch písemných pramenů tak úplně nestačí pro zpracovávání některých témat, které vlastně do té doby vůbec žádný prostor v tom zkoumání dějin, která žádný prostor v tom zkoumání dějin dosud nedostala.
To znamená, jednalo se například o takzvanou historii vlastně každodennosti, jo, každodenního života, lokální, regionální různou historii, ale i například, což je poměrně signifikantní pro Českou republiku, vlastně zkoumání těch nedemokratických režimů. Je to vlastně z toho důvodu, že v těch, řekněme, v tom východním bloku, ale i vlastně v jiných nedemokratických režimech, diktaturách, vždycky vy máte pouze, nebo vy jako badatelé se setkáváte většinou s prameny, které zanechal nějak ten, vlastně ten režim a které jsou do značné míry jednostranné. Jsou potom vlastně oblasti života, ke kterým bez těch vlastně, řekněme, orálně historických, bez těch pamětníků, bez těchto pramenů bychom se vůbec nedostali. Konkrétně u nás se právě jednalo například o vlastně paměť politických vězňů, tedy z 50. let, kteří byli vězněni vlastně v té síti pracovních táborů na Jáchymovsku, v okolí Horního Slavkova, v okolí Příbramy. Možná tu historii znáte, tak tam skutečně není jiná možnost vlastně se něco dozvědět více o té realitě toho každodenního života těch vězňů, o jejich traumatech, o jejich vlastně i radostech, pokud se to vůbec tak dá nazvat, o tom, jak tam probíhaly, řekněme, různé oslavy, narozenin, svátků a tak dále, jak si třeba ti vězni snažili prostě tu svoji ten svůj osud, řekněme, v tomto smyslu vylepšit, tak právě tam ta orální historie je v podstatě nezastupitelná, můžeme říct. Samozřejmě jako legitimní námitka, která se i hned objevila s tím, když se orální historie začala v tom 20. století etablovat, především tedy ve Spojených státech, tak byla, že vlastně žádné vyprávění nemůže být jaksi zcela neutrální, že ta paměť je selektivní, lidé si vlastně do značné míry ty svoje vzpomínky mohou nějakým způsobem i přibarvovat a tak dále. Cílem orální historie v tomto je skutečně jaksi zachytit ten životní příběh toho člověka v tom smyslu, abychom měli jeho pohled vlastně jaksi z dnešní doby na tu minulost. Jo. To samozřejmě pak jako je otázka dalšího našeho bádání v archivech a tak dále, pokud máme nějaké prameny. Nicméně my se primárně nesnažíme ptát na to, kdy, jak a tak dále, snažíme se ptát, proč vlastně ten člověk ten svůj příběh, že ho třeba takto vypráví, proč některé sociální skupiny prostě vykazují třeba stejné znaky té přibarvování těch svých příběhů. Souvisí to třeba i s pojmem kolektivní paměť, ale to už bych asi příliš zabíjal. Co se týče vlastně v uvozovkách dějin té orální historie, samozřejmě takové ty ústně vyprávěné příběhy známe prostě z historie ještě před tou dobou, než vůbec jak si došlo k etablování nějakého písemnictví a tak dále, to znamená, tak trošku přeneseně se hovoří o nejmladší, nejstarší vědecké disciplíně, jo? Protože skutečně jako při přijmutí orální historie tou akademickou obcí byla otázka až třeba 20. století, ale ty ústní vlastně příběhy, ty orální nějaké narrativy, ty tady byly vždycky a ta mytologie dochovaná dodnes prostě o tom zcela jasně vypovídá. Samozřejmě rozvoj orální historie souvisel s rozvojem tedy nahrávacích vlastně možností, nahrávací techniky. Dnes už k tomu jsou poměrně
si snadné možnosti v tom smyslu, aby každý zájemce, kdo vlastně by chtěl orální historii nějakým způsobem použít, tak vlastně ta technika už dnes není problém, což taky ještě pár desítek let zpět neplatilo. Teď bych jenom přešel krátce vlastně k metodologii orální historie, to znamená, jakým způsobem my se třeba snažíme pracovat s těmi pamětníky. Podstatou každého vlastně orálně historického rozhovoru nebo výchozím bodem je vlastně ten životní příběh a ten narátor sám o sobě. To znamená, v tomto smyslu my k těm narátorům si se snažíme přistupovat jako k dárcům jaksi jejich minulosti. Jo. Když si to konkrétně představíte, vy máte třeba zájem zkoumat nějaké téma a teď hledáte lidi, kteří by vlastně odpovídali tomu, o co se zajímáte, no a ty vlastně oslovíte, oni třeba nikdy si ten svůj životní příběh vlastně nikomu nevyprávili a teď vy přijdete a řeknete, no tak povídejte mi váš životní příběh, jo. Takže tady je potřeba se zamyslet nad tím, že ten vztah, vlastně tato narátor je strašně nerovný, jo. Že vy po něm něco, vy po něm chcete vlastně mnohdy intimní jako detaily z jeho života, jo, a za to v podstatě ten narátor nic moc nedostane. Jo. Jo, je to vždycky tohle z toho dilema. Samozřejmě někteří narátoři mají tendenci jak si ten svůj životní příběh sdělit, aby se zbavili třeba nějakého traumatu, jo, ale mnoho lidí vlastně to trauma dále dusí v sobě. Jo. To je vždycky záleží na konkrétní povaze člověka. Co se týká vlastně toho, jak orálně historický rozhovor probíhá. Obvykle tedy vždy má minimálně dvě fáze. Jednak se jedná vlastně o tu fázi vyprávění toho životního příběhu tím narátorem. To znamená, v praxi si to představíme tak, že já se třeba zajímám, řekněme, o ty politické vězně, nicméně, když jdu poprvé za nějakým novým narátorem, tak vlastně poprvé ho nechám vyprávět volně ten jeho životní příběh. Jo. Já jako tazatel tehdy vlastně do toho rozhovoru příliš se nesnažím vstupovat, aby vlastně ten narátor měl co největší volnost vyprávět ten svůj příběh tak, jak on uzná za vhodné. Pro nás je toto velmi navádějící v tom smyslu, že my si pak můžeme mezi vlastně tím prvním a třeba druhým rozhovorem zanalyzovat, jaká témata ten narátor sám považuje za důležitá, proč je považuje za důležitá, proč vlastně tomu tak je. Jo, zase už to nabízí potom nějaké vodítko pro to, jak třeba postupovat při tom výzkumu dále. Protože ten výzkum se stále jaksi rozvíjí a vy třeba na začátku nemůžete odhadnout všechna třeba úskalí, která vás přitom mohou jaksi potkat. Tak ten přepis, ta analýza, interpretace rozhovoru, to je něco, co je jaksi v té orální historii nezbytné a do značné míry to odlišuje tu orální historii vlastně od třeba klasických interview, které by zpracovával, já nevím, žurnalista a tak dále. No, tam samozřejmě u té žurnalistické práce je to trošičku rozdíl, protože jak si žurnalista vždycky jde, nebo většinou jde po nějakém konkrétním tématu, má na ten rozhovor poměrně jaksi málo času, musí jej nějakým způsobem zpracovat do nějaké jako adekvátní čitelné formy pro toho čtenáře. V té historii orální je to, pokud se jedná o tu akademickou práci, tak už je to trošku jiné. Tam je skutečně potřeba se tomu rozhovoru dále věnovat. To znamená, vy když třeba máte nahraný rozhovor, tak vlastně první takový úkol je ten rozhovor přepsat. Pokud jsou nějaké jaksi bohatší projekty, tak možná vám to přepíše přepisovatelka, nicméně jako pro badatele, nebo přepisovatel, a nicméně pro badatele vždycky je lepší si tu svoji práci přepsat sám.
Takže ten přepis, ten hrubý přepis vypadá tak, že vy vlastně přepíšete de facto celý ten rozhovor tak, jak zazněl. Jo? To znamená včetně nějakých, třeba pokud se jedná o konkrétní nářečí, tak včetně toho vlastně charakteristického nářečí, včetně různých jako jadrnějších slov a podobně. Následuje potom analýza, kde vy si vlastně vytvoříte takové jako kategorie, které se v tom rozhovoru objevují. Nějaká prostě nosná témata, které vám ten rozhovor jednak vám a jednak potenciálním zájemcům, dalším z řad badatelů nebo veřejnosti zjednoduší. Jo, to znamená, prostě označíte si třeba kategorii věznění, kategorii dětství, jo, a tak dále. Chota. Jo, tam jako trošku vždycky to závisí na tom, jak se k tomu postavíte, nicméně aspoň ty základní kategorie pro tu orientaci v tom rozhovoru byste měli mít. Ta interpretace, to je další důležitá věc vlastně té orální historie. Ta interpretace pak spočívá v tom, že pro ten finální třeba výstup, který s tím rozhovorem chcete, kterého s tím těmi rozhovory nebo s tím rozhovorem chcete docílit, ať už je to ta diplomka, ať už je to článek, studie, kniha, tak samozřejmě vy nepostupujete tak, že byste šoupli celý ten rozhovor jaksi do té diplomky a to by byl šmitec, ale je potřeba se nad tím rozhovorem nějakým způsobem zamyslet, i k tomu přidat vlastně to vlastní hodnocení, tu vlastní reflexi té dosavadní práce s těmi pamětníky a tak dále. Jo. Takže ta interpretace v tomto smyslu je zase nedílnou částí a už potom na základě té interpretace vy docházíte k nějakým třeba závěrům, odpovídáte si na otázky, které jste si třeba podali na začátku toho výzkumu a tak dále. Důležitá věc, ten etický rozměr orální historie je zase trošku rozdíl oproti třeba té běžné žurnalistické práci. Je potřeba se vždycky držet toho, že ten narátor, jak jsem říkal, je ten dárce toho příběhu, ten pamětník prostě vám něco předává a vy aspoň jako ten nejmenší jaksi protidar tomu narátorovou příběhu se aspoň zavážete k tomu, že budete jaksi dodržovat nějaká etická pravidla. Konkrétně to zase vypadá tak, že narátor by, nebo pamětník, než s ním začnete vlastně natáčet, tak by měl být seznámen s tím, co se s tím rozhovorem bude dále dít. Jo, tam je potřeba jako rozmýšlet takové věci, že když děláte rozhovor opravdu se starším třeba člověkem a řeknete mu, no já to dám na internet a tak mi dejte na to souhlas, on řekne, klidně to šoupněte na internet, ale prostě potom on nedomyslí vůbec ty důsledky, co vlastně to volné vyvěšení třeba toho rozhovoru na internetu může mít, jo. Že třeba kdokoliv si tam může cokoliv vlastně vyhledat, jelikož se jedná vlastně o důvěrné údaje, mnohdy o jako dalších osobách, tak to může skončit velice špatně a v tomto smyslu jste jaksi odpovědný vy jako tazatel, jo? Vy s těmi údaji nakládáte, to znamená, jo, byť jako to není žádným pravidlem, že by tady padaly žaloby za rozhovory a tak dále, ale je potřeba na to myslet, neboť existuje archivní zákon, existuje zákon na ochranu osobních údajů, že jo, a domnívám se, že v České republice ještě ta debata má své meze a čeká se jako na takový, jako se to zkouší, jako jestli to ještě půjde, nebo jestli se někdo neobjeví. Myslím si, že oproti třeba Německu, kde skutečně na to dbají poměrně jako široce, jako na spoustu dalších věcí, tak ještě nás to nějakým způsobem v Česku čeká. Tak tady už jenom velmi stručně rozdíl mezi tím životním příběhem, což je vlastně ten první rozhovor vždycky a potom tím druhým, případně třetím rozhovorem,
Samozřejmě těch rozhovorů může proběhnout nějaká dátka k tomu, abyste vždycky dostali nějakou uspokojivou odpověď na ty vaše třeba výzkumné otázky, nebo pokud byste třeba dělali v rámci vaší rodiny, tak na otázky, které vás zajímají. Jo. Takže těch rozhovorů může být samozřejmě vícero. Právě v tom interview, tam už je ten rozhovor strukturovanější, tam si většinou připravujete už nějaký set otázek, set okruhů témat, která vlastně vás zajímají více. Je taková, vždycky, když pracuji s mladšími studenty a žáky, vždycky jim zdůrazňuji, aby jak si dali záležet na tom, jaké otázky pokládají, protože když třeba narátora zahrnete prostě množstvím otázek najednou, tak potom je problém trošku, že on vám na něco odpoví třeba ano, a vy nevíte, na co vlastně odpověděl, a jo, trošičku pak nám to takhle hapruje. To samé, když samozřejmě k tomu budete přistupovat tak, že budete neustále pokládat otázky, na které narátor musí odpovědět, buď ano nebo ne, případně nevím. To je potřeba se jako trošku, nebo toho se snažíme vystříhat, jednak nějakého jako neobjektivního přístupu, kdybychom jako přišli za zase modelová situace politický vězeň a zeptám se, to ale ty komunisti byli, jo, a dosaďte si, co chcete, a on řekne ano a začne samozřejmě, jo, tak trošku tohleto by se prostě stávat u té orální historie nemělo. Ten nějaký zájemce o vlastně práci s tou metodou by měl být sám, jak si by měl uvědomit, že by měl jaksi přistupovat k tomu rozhovoru pokud možno bez nějakých ideologických podbarvení a bez politických jako nějakých narážek a názorů. To samozřejmě je možno po off record všechno si s tím narátorem vyříkat, ale do té nahrávky to příliš, jak si myslím, nepatří. Tohle to jsem právě tady shrnul. Samozřejmě ta možnost záměrného zkreslení životního příběhu u těch narátorů vždycky existuje. Jo? To, bohužel asi jsou skupiny, které k tomu mají větší dispozice, jako třeba politici, političky. Je to prostě... Souvisí to s tím, že souvisí to taky s dobou, kdy vlastně, když profesor Vaněk dělal rozhovory tady s těmi komunistickými v úzovkách elitami, ať už Štěpán, Jakeš, Mohorita, Tito, tak tam se vlastně jasně objevovalo to, že oni měli nějakým způsobem nacvičený už ten svůj životní příběh, jo, a drželi prostě se té své jako terminologie toho svého jazyka, tak jako známe z projevu na Červeném Hrádku a tak dál. Takže samozřejmě tohle to je zase na tom badateli, na tom vlastně tazateli, aby se nad tím zamyslel, do jaké míry se, jo, a vždycky je to prostě váš osobní pocit, jak dalece to ten životní příběh může ovlivnit, jo? Nebo to vyprávění. To většinou poznáte. Většinou jako poznáte někoho, když vypráví nacvičený prostě životopis. To se dá poměrně snadno jak si odhadnout. Tak, pokud chcete už dělat konkrétní třeba výzkum orálně historický, musíte si vždycky vytipovat předem osoby, které byste chtěli do toho výzkumu zahrnout. Platí i v případě třeba rodinné historie a tak dále. Jo. Prostě vždycky jako si musíte říct nějaké téma, které, co ještě chcete obsáhnout a co případně ne. Musíme mít alespoň tedy rámcovou představu, nebo měli byste mít o souvislostech životních příbězích narátorů. Jo. To znamená, když se jdete někoho ptát,
žil v 60. letech v Československu a v 70. letech ve Spolkové republice Německo, tak abyste se v tom trošku orientovali, abyste mohli klást nějaké jaksi otázky, abyste viděli, o čem je vůbec řeč, tak je dobré se trošku seznámit vždycky s těmi dobovými souvislosti a s těmi konkrétními třeba dějinými záležitostmi z té konkrétní doby. No, stává se samozřejmě, že někteří ty narátoři prostě nemusí zpočátku chtít spolupracovat, některé se nepodaří přesvědčit vůbec. Ty důvody jsou nabíledně, jsou prostě různé. Jsou takové jaksi důvody, které se dají nějakým ještě dialogem, samozřejmě mimo nějaké nahrávání s tím narátorem, dají se překlenout. Ta přehnaná skromnost, já jsem obyčejný člověk, já vlastně nic nevím, to je taková jako nejčastější výmluva, proč se narátor, když chce jaksi sdělit, že se mu do toho příliš nechce, ale mnohdy, jako když se vám podaří, nebo když se nám podaří toho narátora přesvědčit o tom, že ten jeho příběh vlastně nám velmi pomůže při tom jaksi řešení těch našich otázek, tak nakonec se většinou ukáže, že ten narátor tak v vozovkách roztaje a potom velmi jaksi ten rozhovor většinou dopadá dobře. Že neslouží paměť, no tak to je další takový jev, který se nám objevuje. Samozřejmě u těch starších lidí mnohdy, jak asi víte, je to tak, že oni si na to svoje dětství třeba na to období, já nevím, daleko déle do té minulosti si pamatují mnohem lépe, než vlastně na to, co třeba dělali včera. Oni si třeba nepamatují, že před týdnem s námi dělali rozhovor, nicméně jako ty konkrétní, to jsem asi příliš radikální teďka, ale ty konkrétní, mnohdy překvapivě konkrétní detaily z té jako dávné minulosti si pamatují. No. Vždycky tomu narátorovi musíme vysvětlit, jak vlastně to už jsem taky říkal, jak s tím materiálem budeme pracovat. Většinou se předkládá takový jako autorizační protokol, já potom pošlu ještě některé případně linky na skripta, které se orální historie týkají, abyste tam měli vzor vlastně toho protokolu, jak vypadá, případně jo, vždycky to k tomu výzkumu patří. To, že rozhovor není jaksi důkazním materiálem, to už musí vlastně vycházet z toho, že k těm rozhovorům vlastně přistupujete jako neideologicky nějak ovlivnění, jako objektivní vlastně badatelé. No? To znamená, není možný jako říct, že teď jste mi něco řekl a já s tím teďka půjdu do médií a vy budete mít problém, jo. To prostě takhle nejde. Vždycky jako je potřeba k těm pamětníkům přistupovat skutečně férově a jo, ani jinak by to prostě nešlo jako z hlediska té etiky dělat, protože jakmile jeden pamětník někde zjistí, že jako někdo byl někde neetický a někde se něco dostalo ven, tak velmi pracně se potom jako ta pověst té metody zase získává zpět. No. A stává se to bohužel i tady v České republice. Tak něco k té technice. Samozřejmě my používáme jaksi záznamová zařízení. Nejdřív to byly, řekněme, nějaké kazetové nahrávací zařízení. Zažil jsem taky teďka, když jsme byli na semináři v Divišově, že nám tam skupina přišla s takovým velmi starým záznamovým zařízením, tak jo, není problém prostě jako jakkoliv, co máte dostupné, tak vlastně na to nahrát. Základ je ten diktafon, jo, to je skutečně věc, která asi v
výbavě orálního historika by tedy chybět neměla. Kamera, fotoaparát, ta kamera je poměrně zásadní věc v tom, že když vlastně vy si pustíte, když si pustíte rozhovor nahraný diktafonem a když si pustíte rozhovor nahraný kamerou, tak vidíte vlastně ten obrovský rozdíl, protože na té kamere, na tom audiovizuálním záznamu, vy vlastně můžete vidět konkrétní jako mimiku těch narátorů, to, kdy vlastně došlo k nějakým jako emocionálně třeba vyhroceným situacím, což jako vy třeba víte, ale nějaký badatel, který přijde po vás si ten váš rozhovor poslechnout, to prostě neví. Jo? A pokud to nevidí prostě na té kameře, tak třeba z toho diktafonu, z té nahrávky to nemusí vůbec poznat. Pravda je, že někteří narátoři prostě na kameru mluvit nechtějí. Pokud narátor řekne, že nechce na kameru mluvit, je potřeba to respektovat a skutečně se nahrává třeba jenom na ten diktafon. Ta kvalita záznamů, pokud třeba už byste nahrávali něco, o čem byste chtěli, jak si, aby to slyšeli i druzí, ať už je to třeba vedoucí diplomové práce nebo jo, i širší veřejnost, tak samozřejmě ta kvalita toho záznamu v tomto smyslu je důležitá. S tou nahrávkou se dá samozřejmě různě pracovat na třeba další výstupy, filmový dokument a tak dále. To jsou ty programy, já s tím bohužel příliš tou technikou v tomto smyslu nechávám vždycky na kolezích, kteří jsou v tomto erudovanější. Nicméně tohle to funguje poměrně dobře, když se domluví jako tým lidí, který vlastně si rozdělí v tomto ty nějaké své pozice, kdo je prostě dobrý, kdo je empatický, kdo je schopný nahrávat dobře s těmi narátory, kdo je schopný pracovat s tím zvukem a s tím třeba videem potenciálním. Funguje to takhle daleko lépe, než když jakoby člověk si měl všechno tedy dělat sám. No. Tohle to už jsem taky víceméně zmiňoval, jenom zase zopakuju, že skutečně do nějakého toho autorizačního protokolu smlouvy je potřeba uvést všechno, co s těmi rozhovory bude činěno. Jestliže se to takhle neudělá, tak se obávám, že za chvíli nebudou narátoři důvěřiví a velmi by se to vymstilo. No. Z hlediska třeba těch detailů intimních z těch vyprávění. Tohle to jsou jenom takové otázky, které spíše tady trápí nás jako třeba potenciální tazatelé. Ono se to může zdát až jako trošku přitažené za vlasy nebo na druhou stranu banální. Nicméně jako ten mocenský vztah samozřejmě v přenesené formě mezi tím narátorem a tazatelem jako nějakým způsobem funguje a měl by být co nejvíce vlastně vyrovnaný z obou stran. Jo. To je takový jako zásadní poznatek z toho. Ještě jenom k tomu záznamu, už jsem taky o tom hovořil, ty mimoslovní projevy narátora, ten záznam, jak jsem říkal, si většinou děláme mezi těmi rozhovory. Jo? To znamená, my přijdeme vlastně z toho rozhovoru a čeká nás teda vypracování vlastně toho záznamu, dokud ještě vlastně si pamatujeme, jak ten rozhovor probíhal. To znamená, tam jako si zaznamenáváme to, jak vlastně ten rozhovor probíhal, kde třeba došlo k nějakým problematickým bodům, neuralgickým a tak dále. Samozřejmě tam zapisujeme i, když třeba jako ten rozhovor je nějakým vnějším vlivem přerušen, pes nám tam přijde, nebo manželka přijde s kávou a tak dále. Jo, samozřejmě vždycky je potřeba tohle zaznamenat. Ty nepřesnosti, které třeba zjišťujeme v tom vyprávění, jako nikdo není dokonalý, ani tazatel, ani narátor, to znamená, už si jako třeba snažíme nějakým způsobem zaznamenat, co třeba bychom měli v tom druhém rozhovoru vlastně obsáhnout.
Ještě možná bych zmínil, kde je nejlepší místo na jaksi práci s pamětníkem, na práci vlastně s tou metodou. Většinou se všichni shodují, že je to místo, kde vlastně ten narátor se cítí dobře, kde se cítí bezpečně a tak dále, což většinou u těch starších narátorů bývá vždycky ten vlastně domov toho narátora. Je samozřejmě možno rozhovory dělat všude možně, nicméně vždycky je pak potřeba si uvědomit, že když přijdete v 7 večer do hospody a budete natáčet rozhovor s pamětníkem, tak spíše slyšíte na tom diktafonu potom ty štamgasty a toho narátora, jo? Protože ty diktafony mnohdy jako mají tendenci jako vysát všechny ty okolní zvuky a o to méně pak nějak odrážet tu výpověď toho narátora. No, tak o té analýze interpretaci zase jenom takových pár poznámek, už jsem to taky zmiňoval. Tak teď už trošku bychom opustili tu teorii, dostali bychom se vlastně k využití té metody. Ukazuje se vlastně, že využití orální historie může být poměrně jaksi široké, ať už se jedná o různé akademické výzkumy, naučnou literaturu, různé biografické studie, nevím, sborníky, ať už nějakých medailonů nebo dalších vlastně výstupů. To, kde ta metoda získává poměrně poslední dobou, tedy v České republice, relevanci, je vlastně v tom vzdělávání u těch třeba žáků, studentů základních, středních škol. Jistě jste zaregistrovali vlastně aktivitu Člověka v tísni v tomto oboru Příběhy bezpráví. Vlastně ten jeden projekt, pak Stopy totality, kterých třeba se tady ještě zmíním za chvilku, je další projekt, který vlastně takto se snaží pracovat, ale jsou i různé regionální projekty. My to považujeme poměrně za důležitou věc, protože jednak tedy ti mladí lidé nemusí jako mít primárně zájem o tu historii, ale často se vždycky jako k ní přes toho pamětníka dostanou, ale jednak oni si vyzkouší vlastně ten rozhovor s tím člověkem jakoby třeba 2-3 generace dál a mnohdy jako pak ta zpětná vazba, ten vlastně oboustranný vztah těch studentů a těch pamětníků je velmi jako kladný, jo? Že oni opravdu třeba za tím narátorem potom ještě chodí a jo, pak třeba ten pamětník ještě chodí dál na tu školu a skutečně jako v tomhle to poměrně značně pomáhá. Samozřejmě rodinná historie, regionální historie, další taková široká témata. Zase té rodinné historie, pokud třeba se rozhodnete natočit vaše rodinné příslušníky, tak byť bych to neměl říkat, tak samozřejmě jak si ta metodologie nemusí být úplně propracovaná na té třeba akademické úrovni, ale to, že vlastně už jakoby po těch lidech vlastně něco zůstane, co si třeba budete moct pustit za 10 let, budete pustit vlastně svým dalším třeba potomkům, generacím potom, to už je samozřejmě v tomto velmi přínosné. No. Aspoň se teda domníváme. Samozřejmě ty výstavy, dokumenty, mnoho prostě dalších potenciálních výstupů. Tady jenom ten obrázek. Tohle to je konkrétně vlastně k srpnové tedy okupaci v roce 1968. Samozřejmě mediálně známější jsou ta témata těch velkých událostí pořád. To je prostě logické, to jakoby táhne. Nicméně samozřejmě
jako je spousta dalších zajímavých témat, která třeba čekají na to své objevení a nikdo neříká, že prostě, a tím nejméně my říkáme, bychom říkali, že jako Československo je 48, 68, 89, mezi tím nic není, to přesně je takový jako ten velmi zjednodušující a podle mě chybný pohled na tu historii. Tak tohle to je jenom práce kolegyně ze Spojených států, která vlastně tam pracovala s českými a slovenskými imigranty vlastně do Spojených států, tak pak z toho dělá takovéhle třeba koláže. Tohle to je konkrétně třeba složenost cestovních dokumentů, z cestovních dokumentů těch vlastně jejich narátorů. Mimochodem, ona je Skotka, takže jo, je takový zase zajímavější z jejího pohledu, když to je taky zajímavá věc, vlastně když jakoby cizinec se rozhodne zkoumat třeba problém v tom nebo nějaké téma, co se týká českých dějin, tak samozřejmě ten pohled je zase úplně jiný a nás to jakoby velmi obohacuje. Jo? A jsem velmi rád, že právě to slečnu jsme mohli taky v České republice na jedné orálně historické konferenci přivítat a jo, je to strašně obohacující pohled úplně zase jiný na ty dějiny. Jo. Tak jak my třeba se díváme trošičku jinak na Skotsko, než třeba ona. Tak, teď bych tady stručně představil ty vlastně projekty, kterých se tak trochu angažuji, jedna, která se jedná vlastně o ty stopy totality, projekt občanského sdružení zapomenutí. Jedná se právě o ten typ využití orální historie při práci se žáky a studenty. Oni vlastně mají za úkol ve svém okolí nalézt nějaké osoby perzekované tou socialistickou diktaturou, pokud to takhle nazveme, v 50. letech. Jo? To znamená, funguje to tak, že my za nimi přijedeme, snažíme se jim něco o té době říci, snažíme se jim něco říci o tom, jak pracovat s tím pamětníkem, ale bohužel v dnešních časových možnostech prostě všechno musí být rychle, takže jo, snažíme se v tomto smyslu jako všechno stihnout. A oni potom vyráží do toho v uvozovkách terénu a vlastně přináší ten svůj konkrétní výstup, ze kterého právě potom je putovní výstava. Poměrně máme z toho takový jako dobrý pocit, že, jak už jsem říkal, přitáhne to i ty studenty, kteří se třeba o tu historii tolik nezajímají. Jo, ale přitáhne vlastně to i vlastně k té starší generaci. Já se vždycky snažím tam vysvětlit, že jako neměli bychom to pojímat tak, že konkrétně to Československo před rokem 89, že jsou vlastně jenom ty oběti a jenom ty viníci. Ono je to mnohdy jaksi mnohem složitější a jsem rád, že se nám tam objevila práce od jedné skupiny z Velké Bíteše, kteří našli vlastně pamětnici, jejíž otec byl v 50. letech zavřen jako do té doby jaksi velmi vysoce postavená, velmi vysoce postavený činovní komunistické strany na Jihlavsku krajského národního výboru, takže v roce 1952 prostě byl zavřen, takže on jakoby potenciální nositel té moci, potenciální viník se nakonec vlastně taky ocitl v tom vězení a já si snažím vysvětlit, že jako za každou tou v uvozovkách totalitou jsou konkrétní lidé a že nemůžeme k tomu jako přistupovat, že ta totalita je nějaký leviatan a jo, že to je nějaký jenom režim jako neosobní, prostě vždycky jsou tam ty konkrétní životní osudy a ať už to byl případ Slánský a případ Švermové a dalších a znáte asi, tak vlastně i na této straně byly ty v uvozovkách vlastně oběti a jo, když zase je to velmi kontroverzní, ale na tom vlastně oni se třeba učí, jak ta doba vlastně byla komplikovaná i pro nás, i pro naše vlastně interpretace. Tohle to je jako značné, to jsou kontroverzní témata. No. Takže tady potom pak vidíme z vernisáže, vždycky tak uděláme na škole vlastně účastenské, ale i na některých třeba partnerských vlastně děláme tu vernisáž.
Samozřejmě se nám objevují ta témata kolektivizace zemědělství, objevují se témata vlastně persekuce církve, akce K, klášter v roce 1950, vlastně rozpuštěný mužských, ženských, ženských řádů a samozřejmě tématika politických vězňů, věznění, ať už v tom Jáchymově nebo i kdekoliv jinde. Tak, tady je zrovna konkrétně skupina při práci na Jesenicku. Tenhle ten projekt, na to jsem chtěl taky trošku upozornit, mám vlastně návaznost na projekt Zmizelý sousedé, který realizovalo také občanské sdružení Zapomenutí a ten se vlastně týkal jaksi zmizelých osob židovské víry nebo židovské etnicity, ať už to nazýváme jakkoliv v období tedy vlastně protektorátu Čechy a Morava, opět ten stejný model. Zase ty výstupy byly velmi zajímavé, byť tady už je velký problém, že jak si ty pamětníci té doby, ať už se týká jakoby těch, kteří se vlastně na ty zmizelý sousedy vzpomínají, že? Protože tam to samozřejmě nejde, pokud ti lidé zmizeli tak, nebo zemřeli prostě v rámci holokaustu, tak samozřejmě už jejich svědectví nezískáme, ale jo, tady už i těch jaksi pamětníků, těch událostí, těch svých sousedů z těch 40. let je velmi málo. To znamená, to samé začíná jaksi s těmi lety 50. Jo, to znamená, ta orální historie se vždycky musí v tomhle trošku posouvat tak, jak jsme schopni zaznamenávat vlastně osoby těch žijících lidí. No, asi brzy přijde na přetřes rok 68, objevuje se už i to období té takzvané normalizace, je to logické, to s tím nikdo nic moc neudělá. Tak ještě potom ten druhý vlastně projekt, političtí vězni CZ, tady jsem nám vykrát ze stránek tu naší definici. Ten projekt vlastně začal několik let zpátky, kdy několik kolegů, kteří vlastně s tou metodou pracovali a již téma bylo podobné pro zpracování vlastně svých diplomových prací, tak se rozhodlo spojit své síly dohromady a jak si vytvořit nějakou platformu, která by se tímto zabývala. Tam byla poměrně výhoda toho, že jednak tam byli lidé, kteří se zabývali antropologií nebo zabývají jednak třeba psychologií a jednak třeba historií. To je samozřejmě zase pro tu orální historii důležité, protože jednak je tam poměrně důležitá jako i to, řekněme, jako to pohlaví toho tazatele vůči tomu narátorovi. To znamená, že když jde jaksi žena zpovídat zase ženu, tak potom ten rozhovor má poměrně jako jiný charakter většinou, než když by tam třeba šel jako muž. Jo? Že prostě ty ženy, tazatelky se mnohdy jako dostanou mnohem více k těm jako intimním tématům, co se týkalo třeba toho vězeňství, jo, což kolegyně, kteří dělali, nebo které dělali rozhovor s řádovými sestrami, tedy v období po roce 48 samozřejmě, nikoli v oficiálními, nicméně jim se vlastně podařilo se dostat nakonec v tom rozhovoru na témata, která vlastně, jo, ta společnost víceméně považuje v těchto jaksi ve vztahu k těmto sociálním skupinám vlastně za tabu, jo, což jako je prostě svoji váhu to má. No. Takže ta interdisciplinarita, pokud se třeba ustaví nějaký větší tým, je taky velmi, si dovolím říct, velmi důležitá. Samozřejmě tady je to téma nabílení. Já jsem to velmi zestručnil. Jednalo se tedy o životní příběhy vlastně politických vězňů či vlastně někdejších příslušníků těch pomocných technických praporů, tedy těch, kteří vlastně strávili, jak se říká, tu vojnu ze svojí zbraní, nebo jejich zbraň na vojně byla ta lopata, kteří tam mnohdy třeba pobývali dva a půl, tři roky, ale potom třeba byli voláni zpátky na nějaký
speciální, že vojenské cvičení, to znamená, ideále to pronásledovalo. No a samozřejmě ty politické vězenkyně a vězni, tam se jednalo primárně o ty vězně tedy z 50. let, konkrétně vlastně zejména tady to Jáchymovsko, okolí toho Horního Slavkova, Příbram, vlastně ty tábory nucené práce při vlastně uranových dolech tehdy, protože ta uranová roda, jak možná víte, se vozila do Sovětského svazu za poměrně jaksi velmi výhodných podmínek. Jo. To znamená, oni tam skutečně pracovali v podstatě jako takovým ekvivalentem otrocké práce, dá se to takhle nazvat. Jo, a ty příběhy tam odsud jsou mnohdy velmi silné. Samozřejmě těch vězení v těch 50. letech opravdu by jako ten komunistický režim, pokud ho takhle nazveme, tak řádil jako černá ruka především do toho roku 53-55, ale většina těch politických vězňů vlastně byla propuštěna až v roce 1960 na tu amnestii, a to ještě ne všichni. Jsou tady vlastně příběhy těch, kteří jak si v tom vězení opravdu trávili prostě jejich pobyt trval až třeba do poloviny 60. let, což samozřejmě při těch trestech nakonec to vždycky vyšlo méně, než dostali, ale to samozřejmě oni nemohli předem vidět. Jo. Takže to je třeba právě nezastupitelné téma, kde opravdu jak si nám chybí nějaké ty dokumenty toho oficiálního rázu a skutečně nejsme schopni jinak než rozhovory vlastně s těmi pamětníky to téma nějakým způsobem obsáhnout. No, podařilo se nám ještě natočit ve volném čase víceméně taky jeden dokument, takže to jenom, abych se vešel do toho času. Instituce orální historie v České republice, nebo které se orální historií zabývají, jedná se tedy především o Centrum orální historie při Ústavu pro službé dějiny v Praze. Je to instituce, která vlastně je zodpovědná za takovou jako tu akademickou práci z větší části s tou orální historií. Samozřejmě pak je vytvořena Česká asociace orální historie, tam vlastně těch členů je potom víc než třeba konkrétně v tom Centru orální historie. Samozřejmě v regionech je mnoho lidí, kteří se vlastně tou orální historií zabývají. Pavel Urbášek v Olomouci, Jiří Petráš v Českých Bíjovicích, je vlastně středisko orální historie při Západočeské univerzitě v Plzni. To znamená, my se v rámci té České asociace orální historie potom vždycky snažíme setkávat na nějakých konferencích a tak dále. Svou skupinu orální historie má Ústav pro studium totalitních režimů, další například Židovské muzeum v Praze, to Centrum vizuální historie v Malách, na to bych speciálně upozornil, to je skutečně archiv, který je svým způsobem unikátní v tom, že vlastně tam jsou k dispozici svědectví Shoah Foundation, v podstatě jaksi tisíců přeživších holokaustů, a ten přístup jakoby k tomu full archivu je pouze na několika místech světa. Ten archiv myslím, že sídlí v Kalifornii při jedné ze stavních univerzit, a právě Praha společně s Budapeští, možná Paříží a možná ještě jedním, dvěma evropskými městy je skutečně jedno z mála míst na světě, kde se dá k tomu archivu připojit a dá se ji využívat v rámci všech jako možností, co obsahuje. To, kdokoliv, kdo třeba by se tomu tématu chtěl věnovat více, tak doporučuji návštěvu, kontakt vlastně toho archivu. Kolegové jsou velmi ochotní, velmi jaksi přístupní jakékoliv pomoci, takže na to bych chtěl speciálně upozornit. Samozřejmě možná jste někdo zaregistrovali portál Paměť národa občanského sdružení Postbellum. To je vlastně zvolený ten model, jak se dostat přes ten internet jakoby k té širší veřejnosti.
vy jako neregistrovaní uživatelé tam můžete jaksi vidět nějaké zlomky těch rozhovorů. Vy se tam vlastně zaregistrujete potom jako, řekněme, badatelé, což není vůbec žádný problém, akorát vyplníte registrační list, tak potom můžete pracovat s celým tím archivem. Jo. Tam je spousta jakoby ještě vedlejších projektů partnerských, třeba jako je morální historie vlastně moravských Chorvatů, ale jsou tam třeba mezinárodní nějaké projekty, tuším, že včetně Ukrajiny a takových zemí, jo, je tam poměrně jaksi mnoho rozhovorů k dispozici, nicméně trošku problém je, že, a to se řeší právě v rámci jako diskuze o morální historii, je to, že jsou tam jako limity v tom právě, co se týká vlastně těch, řekněme, etických hledisek toho jejich výzkumu. No, tam, jo, ono, jak to bývá na tom malém českém písečku, tak jako ty rozpory mezi těmi jednotlivými institucemi, já to nevidím poměrně rád, ale prostě jako i v tomhletom smyslu nám to tady bohužel trošku rezonuje. Co se týče třeba nějakých těch knih, já jsem tady vybral speciálně tu většinou jako orálně historické knihy. V tomto smyslu jsou poměrně velmi rozsáhlé. Tady ta edice vlastně Obyčejní lidé s tím otazníkem, vykřičníkem, tak každá z těch knih má, nevím, 800 stran. Jo, to znamená, že ne každý, jako když už vidí takhle jako rozsáhlou knihu, tak se rozhodne třeba ji přečíst, ale zase jako třeba samý materiál, nebo třeba když máte zájem o konkrétní nějaké téma, co se týká, nebo období, co se týká vlastně československých dějin, tak je to velmi nápomocno. Ale vyšly další publikace Vítězové poražení, kde vlastně právě se jednalo o jaksi konfrontaci rozhovorů s tím československým disentem a jako ty kontrarozhovory byly vlastně s tou komunistickou elitou tehdy, jo, to vlastně tehdejší, to znamená taky jako poměrně ojedinělý počin, protože skutečně bohužel jaksi z řad těch řekněme angažovaných lidí před rokem 1989, tak tam se úplně nejčastěji stává, že ti lidé vlastně říkají, vy nás zase jdete vyslýchat, vy nás budete odsuzovat, my vám nic nechceme říct. Jo, to je samozřejmě, bohužel to je negativum, které se tady objevilo, ke kterému vlastně směřuje takové to jako zjednodušování, právě jak už jsem to zmiňoval. Myslím si, že to jednou budeme litovat, že prostě jako ta nedůvěra v tomto smyslu a to svědectví z té druhé strany, jak už jsem byl předtím upozorňován, tak tady samozřejmě chybí jako do značné míry. Tak tady jenom vybrané vlastně zahraniční archivy s online přepisy. Zase samozřejmě těch archivů je mnohem, mnohem, mnohem víc. Já to ukazuju také z toho důvodu, že trošku jako s těmi webovými archivy může být problém v tom smyslu, že jak si některé stránky zmizí najednou z toho webu a už nejsou. Jo? To znamená, že třeba se jako neobnoví a najednou prostě nějaký jako ten archiv úplně zmizí a vy ze dne na den zjistíte, že už se k němu nemůžete připojit. To se samozřejmě stává, pokud vám neodkážu na těch starých stránkách jako na nějakou novou adresu, tak je to pak problém to třeba hledat. Já jsem tady vybral taky schválně ten projekt Capturing Our Stories, Developing National Oral History Program of Retired Librarians, takže jako potenciální knihovníci třeba můžete zkoumat jaksi vaše starší kolegy a možná jako z toho udělat nějaký výstup, co se týká jako moudra knihovnictví a moudra knihoven. Jo, samozřejmě vždycky to záleží na těch prostředcích a bohužel v některých státech, jak si se takováto témata dají zkoumat za lepších třeba podmínek od těch univerzit, než je tomu v České republice, nevím, co vám řekl. No, jako, kdybyste žádali o nějaký granty konkrétně třeba k tomu, ale asi není důvod, proč to třeba neskusit aspoň. Tak
Co se týče už vlastně, když se dostávám k té poslední části archivace orálně historických materiálů, to je trošičku zase taková jako ošemetná, kontroverznější debata. Samozřejmě třeba v těch jako průkopnických zemích orální historie se tohleto řeší už od vlastně druhé poloviny 20. století. Je k tomu na internetu k nalezení poměrně dost textů k té jakoby teoretické debatě, co se týká vlastně archivace a vlastně práce s těmi materiály pro třeba archiváře nebo knihovníky. Já bohužel nejsem archivář, takže v tomto moje erudice je pouze jaksi omezená. Nicméně snažil jsem se tady zprostředkovat vám nějaké ty aspoň základní názory, které se v té debatě vlastně objevovaly. To znamená, že jaksi archiváři, knihovníci a tak dále by samozřejmě tu naší, nebo tu práci těch historiků a těch dalších vědců velmi jednak obohatili tím, že by pomohli nějakým způsobem jaksi budovat ty archivy tak, aby se v nich mohli orientovat, že jo, i co nejširší veřejnost nebo jo, i ostatní, což jaksi nebo vystudováním historici ne vždy dokážou jaksi odhadnout, to je takový problém. Samozřejmě jsou si vědomi nedostatku těch potenciálních sbírek pro třeba nějaké širší publikum, takže mohou i třeba navrhnout v tomto smyslu nějaká jakoby doplňující témata, která vlastně třeba by v těch konkrétních sbírkách chyběly. Jo, chtěl jsem tady taky jako ukázat vlastně ten postmoderní přístup, který se vlastně ukazuje i v té orální historii, zase jako velmi kritizován v té vědecké diskuzi, jako jestli je možný a potřebný uchovávat všechny prameny bez ohledu na jejich kvalitu a vůbec povahu. Jeden z takových nestorů italské orální historie, Alessandro Portelli, ten vždycky jaksi velmi litoval toho, že vlastně se nemůže třeba někdy dostat jaksi k e-mailové korespondenci a tak dále, protože tam tvrdí, že právě tam jaksi, jo, to je zase svou povahou nový biografický materiál, který vlastně by ti orální historici mohli a měli využívat. Jo, to jsou už pak takovéto pohledy. Nicméně jako z té debaty vyplynulo, že ta archivace orálně historických pramenů je nezbytná jako součást prostě toho výzkumu dějin. Objevovala se tam takové pojmy jako totální archiv, toto archiv. Jo, pro to uchování paměti si myslím, že tady bych souhlasil, že prostě ta spolupráce by tady nějaká měla být. No. Nicméně samozřejmě jsou tady ty otázky už mnou nadnesené, že je potřeba pamatovat na etickou legislativní stránku věci, která se může v konkrétních zemích poměrně značně lišit. Někde už je to jaksi trošku víc oťukanější. V České republice, jak jsem říkal, nás ta debata ještě, si myslím, jakoby čeká. No. Samozřejmě ta otázka, jakým způsobem, v jaké formě ty orálně historické prameny zpřístupňovat. Já jsem si tady na to vypůjčil takový poměrně výstižný název článku Johna Neuschwandera, An Uncertain Relationship mezi prostě orální historií a právě jaksi těmi různými copyrighty a mezi těmi zákony a tak dále. Samozřejmě nástup elektronických médií taky jako nutí k tomu, aby se k těm orálně historickým pramenům nějakým způsobem trošičku jinak přistupovalo. Je to zase ta otázka té ochrany, té přístupnosti těch pramenů. Ten internet jsem tady zmiňoval, ale vlastně týká se to i jiných věcí, jo, protože třeba v těch 40., 50., 60. letech se vlastně ty přepisy, že jo, všechny jaksi uchovávaly v té formě toho papíru, že jo, a najednou prostě bylo 2 miliony stránek přepisů, což jako už jenom když jako přijdete k takovému materiálu, byť je to třeba jako v menším projektu někde prostě tisíce stránek, tak
už je pak jako těžký s nějakým jako nějakou kartotékou třeba pracovat a samozřejmě ty digitální technologie nabízejí daleko sofistikovanější formy, co se týká třeba uchovávání těch materiálů. No, tohle to už jsem zmiňoval, zase ještě jenom bych zdůraznil to neuvědomení z těch důsledků, které to umístění na tom webu může mít. Je to opravdu jako mnohdy se to nedomyslí, ale problém to je. Ještě asi se to nějakým způsobem řešit. Už jenom pár posledních, jenom jsem chtěl tady upozornit, že vlastně i někteří sociální vědci si tohoto byli vědomi a vlastně Karen Duster ještě v roce 2000, kdy zase ten internet byl trošku jiný než v roce 2012, tak přesto zjistila při svém výzkumu, že jako ta většina institucí si zvolila tu nějakou variantu k ošetření právě jako té legislativy. Nicméně zjistila také, že ta interpretace té legislativy se v jednotlivých případech lišila značně. Jo? To je zase problém, který se bude objevovat pravděpodobně i v České republice. Už se objevil, jsou různé výklady toho archivního zákona. Nicméně jako ta práce pokračuje dál. Zatím žádný orální historik ve vězení nesedí za nějaké nebo tazatel nebo zájemce, tak doufejme, že se to podaří nějakým způsobem uklidnit tu situaci. Samozřejmě jsou zde určité pokusy i o vytvoření nějakých digitálních archivů toho mluveného slova. Asi byste jich našli mnohem víc. Já jsem třeba našel tady ten Historical Voices, který právě se jako zaměřuje na sběr těch primárních dokumentů různých a to tam měrně mohlo. No, tím, čím bych to asi uzavřel, je moje otázka vám jako budoucím třeba knihovníkům, budoucím třeba některým zaměstnancům zaměstnaným archivů. Já bych sám osobně byl rád, kdyby nějakým způsobem ty orálně historické archivy při institucích, jako jsou knihovny, a to nejen univerzitní, ale já vidím třeba ten velký potenciál nějakých menších regionálních knihoven, jo, aby prostě skutečně nějaké prostě výstupy, řekněme, z těch regionálních orálně historických projektů, pokud vzniknou, aby byly prostě součástí toho, co knihovny třeba jako čtenářům nabízí. V tomto smyslu jsem laik, takže nevím, jestli jako je to vůbec v možnostech pracovníků knihoven a ještě spravovat nějaké orálně historické archivy. Nicméně třeba ve spolupráci s nějakými regionálními archivy. To je to, co já trošku mi přijde, že konkrétně třeba co se týká těch sociálních věd, tak někdy jako ta spolupráce hapruje, což jako není prostě dobře. Když vlastně jsem zmiňoval to Centrum vizuální historie Malach, tak ten skvělý vlastně archiv a ty možnosti vlastně vyhledávání v něm podle vlastně jakéhokoliv slova, které se v těch rozhovorech objevuje. To znamená, když se tam zadáte Brno, tak vám vyjede každý rozhovor, kde se prostě slovo Brno objevuje, což jako při tom množství těch pamětníků je velmi záslužné a notabene jsou to kolegové z matematicko-fyzikální fakulty, jo. Takže jako tady je vidět prostě to, že ty jednotlivé obory by spolu měly v tomto smyslu spolupracovat a já bych byl rád, kdyby případně do budoucna samozřejmě ty orálně historické materiály byly tedy aby sloužily té veřejnosti i přes, aniž by nějakým způsobem kolidovaly s nějakým tím zákonem a tak dále.
prostě zajistit tu dostupnost. Myslím si, že co mám ty zkušenosti s mladými lidmi, tak oni na ty životní příběhy reagují velmi jaksi pozitivně než třeba na učebnice, kde prostě je skutečně napsáno 1953, stalo se měnová reforma, no, tak jako dobře, no, co si pod tím představit, ale když skutečně třeba slyší ten příběh konkrétní perzekuce, zabavení statku, tak vlastně jsou schopni se to okamžitě spojit s kolektivizací zemědělství a už třeba jaksi pak nějaké širší, složité definice toho, nějaká slova už ani nejsou potřeba. Tak já jsem asi vyčerpal tedy jednak svůj čas, jednak svůj prezentaci, takže zde je moje e-mailová adresa, pokud nedojde třeba tady na zodpovězení nějakých dotazů, tak neváhejte mě kontaktovat jakoukoliv otázkou. Samozřejmě i já jsem musel velmi selektovat tady ta témata, takže doufám, že jsem aspoň něco tady postihl a děkuji tady za pozornost a pokud jsou nějaké dotazy, tak samozřejmě vám rád zodpovím.